že ve výběhu za námi se právě odehrála velmi důležitá věc, a to je spojování lvů. Nový samec k nám přišel v lednu letošního roku a nejprve si zvykal uvnitř pavilonu, potom se naučil znát oba venkovní výběhy a potom nastalo postupné spojování s jednotlivými samicemi, kdy samostatně ve výběhu. A dnešní den je to poslední a nejdůležitější, a to bylo spojení Abamba, jak se tento lev jmenuje, se dvěma samicemi. Zatímco situace probíhá poměrně v klidu, zvířata čas od času na sebe mírně zaútočí a postupně si na sebe zvykají. Pevně doufáme, že výsledkem pak nakonec budou i malá lví koťata.